Takže zdravím, já vítám vás u dalšího dílu ze hry do Elder Scrolls 5 Skyrim. Ano, minule jsme skončili tady před Ledohradskou univerzitou a objevili jsme nějakou záhadu. Nějakou záhadu něčeho. A teďka ji budeme muset nějak rozluštit. Nějakou kopuli jsme tam. Prostě jsme rozluštili, jak jsme byli v té jeskyni, tak to jste sami viděli, jak jsme objevili její další tajemství, které dosud nebylo zjištěno. Tak, a my se vydáme to tady někomu nejspíše obeznámit. Tak. Ne, tak, musím si z toho podomit o Sartalu. Tak, našli jsme nějaký orb, Torl, Frit si chtěl, aby se na ní podíval. Tak. Jo. Tak. Takže co máme udělat? Nový úkol, ty pravé knihy. Promluv si s Urak... počkat, kam teďka máme jít? Asi tady k ne. Ne, tady k ne. Takže zase zpátky dolů. Jo. To si promluvíme zase tam s tím orkem. Jestli si ho pamatujete, jak jsme byli u něho kvůli tomu svitku předku, tak to byl právě on. Tak. Tak, zháním informace. Well, you don't even need to ask. Nemáš nic? I said not anymore. I think one of those volumes may have had some relevant information. If you want them, you'll have to talk to Orthorn. Počkat, najdi ukradené knihy, jo. You there? Co je? It has come to my attention that something was found there. Ano, to ano. Tolfdir is still in Sarthorn. A celkem mě zatím nezajímáš. Ankáno, nebo jak se jmenuješ. Nezajímá mě to, že máš pár otázek. Já nemám čas. Já spěchám, musím tady udělat nějaký úkol, že musím najít ty pravé knihy. Jo. Takže budem muset jít a najít je. Tak. Šplháme tady nahoru, počkat, a kam ještě máme jít? Jo. A teďka buď to nahoru, nebo dolů, teďka ani sám nevím. Jo, dolů, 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 dobrý. Sál elementů a ze sálu elementů normálně do Skyrimu. Tak. Co pak tady máme? Najdi ukradené knihy, pohaslá pevnost. Bohužel pohaslou pevnost nemáme tak dobře prozkoumanou, ale máme prozkoumané oblasti, které jsou kousek vodní, což nám pochopitelně pomůže se tam rychleji dostat. Meče můžeš vyhnout rychleji než sekeru a sekeru zase rychleji než palcátem. A palcátem rychleji než co? Asi než nic, že? Tak, zase nám tady krásně sněží, to se nám zrovna hodí. Taková zimní atmosféra. Do toho lednového období. Tak. Zkusíme tady nějak vyšplhat nahoru. Uvidíme, uvidíme, jak nám to půjde. Doufám, že nebudou žádné komplikace tady při cestě. Neměli by být. Ale je to teda do pěkně prudkého kopce, to se musí říct. Tak, je tu něco? Nevidím to zatím nic. Ale řekl bych, že ani nejsme tak daleko od toho. Ale samozřejmě vlk. Vlk je úplně jednoduchá potvora, to prostě dáte ránu a je po něm, to vůbec nic. Ten by vám vůbec nic neměl udělat. A já už slyším zase draka, no to je výborný. Jako momentálně
Momentálně, že bych zrovna chtěl bojovat s drakem, to se mi dvakrát nechce. Ještě zkusím se dostat. Ale my se vejš nedostaneme, že? To je špatný. To budeme muset jít asi jinama. Ne, tady je to zbytečný. Tady je to zbytečný, čiliže my si to takhle pěkně obejdeme. Tak. No tak to mě říkáte, že budu muset ještě překonávat ty skály, no fakt, že jo? To budu muset vzít asi tady má, protože jinačí cestu v tom nevidím. Nebo si to zkusím takhle tak obejít, že by to také šlo. Nějak si to tady tak pěkně obejít. Ale jo, jde to. Jde to, myslel jsem, že to nepůjde, ale jde to. To je dobrý. Najednou nám přestalo sněžit. A my už jsme tady v pohaslé pevnosti. Tak to si uložíme. Tak. Můžeme si názorně ukázat, jak takhle funguje. Aha, ona tomu odolává, no. To je fakt dobrý. Au! Já bych to rád ukázal na tady tomhle tomu učeníkovi ledové magie. Ale bohužel... Safra. Nejde to. Tak, au! Já se na ně můžu vykašlat. Fakt, že jo. Šmejt jedni. Au. Tak, pojď sem. A už je po tobě. Tak si myslel. Tak, zlato 18. Tady můžeme vidět, jak nám tady v pozadí pěkně prolítává drak. Bych řekl, že tady už asi nic jiného, než tady tohle to není. A my se můžeme vydat teda do té pohaslé pevnosti. Pro ty knihy, co potřebuje Uršak. A které se nám pochopitelně také budou velmi hodit. No, i když nevím, jestli tak zrovna moc, ale pomůžou nám při tom zkoumání. Tak. Co pak tady máme? Je tady mokro, je tady veliké mokro a vypadá to, že tady bude asi také hodně nástrah. A jsou tady ledoví pavouci. Tak. Kurník, proč to nefunguje? Já nemám žádný slovo moci, nebo teda slovo moci. Proč? To se nepochopil, nemůžeš křičet, když právě křičíš. Já jsem stejně nic ani neříkal. To je nějaký divný, no nevadí. Můžeme si přečíst, ale bohužel nám to nic nedá, to je celkem na nic. Tak, já chci obnovu a chci léčení, tak. Pardon. Tak. Výborně, obnova se zvyšuje. Tak, nasadíme si zase zpátky naší zbraň. Tady jsou nějaké knihy, bohužel. Mně nic nedávají, to je celkem na nic. Au. Tady to asi taky nikam nevede, že? Ne. Tady nic není. Takže to musíme vzít tady. Au. Tím se spíše líp měl dívat na cestu. Tak, vidíte, takhle přesně to funguje, takhle tak podívejte, zmrazíte ho. A je prostě skoro po něm. Tak.
Ještě že jsou tak slabí, že jdou dát na dvě rány, protože kdyby byli... Kdyby byli o něco silnější, tak už bych s nima měl problém. Tak. Co ty? Chceš ještě jednu? Klidně dám. Ty upíří možná stráž. Ne, tak vás tady nechám zavřený, upíří nemám rád. Tak. Tady je to celkem... Tady je to celkem... Oh. Nesnáším blesky. Tak. Takže tohle to bychom měli. Ještě něco lepšího, že by tady bylo. No počkat, to jsem zase nechtěl poseknout. Tak. Au. Jo. Nenechávej mě tady. Jsi ukradl, no? OK. Potřebuješ klíč. Tak. Tak, a kde jsou ty knihy? Já už ten příběh znám, takže... Takže vím, že on nás nějak nezradí, když ho tedy pustíme. Počkat, klíč budeme potřebovat. Že budeme muset jít tady, má asi nejspíše. Jdeš za mnou? Jo. Tak, tady si to uložíme, protože tady ty části jsou velice nebezpečné. Shit, oni mají tu blbou ochranu, že jo? Tak, pojď sem. Výborně. Tak, jasnozřivost, to si hnedka přečtu. Aha, už ovládám, tak to mě nezajímá. Je tady ještě něco lepšího. Něco, co by mě dalo zkušenosti, asi ne. Najdi meč červeného orla. To jsem zrovna nechtěl, ale tak to už je jedno. To bych řekl, že je nějaký vedlejšák, ne? Jo, to je vedlejšák. To nic, to zatím nebudeme vůbec řešit. Bychom se tady když tak potom vrátili. Ho. Co to slyším? Slyším draugíry. Ne, nebo nějaký kostlivce. Au. Nesnáším ty ledový kouzlo. Oni celkem berou, i když se to nezdá. Lidské maso, jo. Fakt nevím, k čemu by mě to bylo. Jak to, že znova žiješ? Cípni ty šmejde. Tak. Tady není žádný zlato, tady není nic. Tak. Tohle to si taky můžu přečíst. Výborně. Tohle to zrovna nemám. My se potřebujeme dostat sem. Pohaslá pevnost. Tak, jsem teda zvědavý, ale myslím, že možná vím už, co se tu bude dít. To si uložím. Tak. Výborně. To máme jednoho. Bychom měli. Tady si něco přečteme o zapomnění.
Odděláme tady toho blbýho novíce. Au. Tak, výborně. Kde je? Ten, co mě pomáhal, ten už jako se mnou není, nebo co? Kurník, já vás tak nesnáším, když vy pořád při tom kouzlení couváte. Mě vždycky tak nervuje, to je šílený. Ale k tvar ničení a řekl bych, že nic jináčího zajímavějšího tady ani není. Mě neříkejte, že oni ho zabili. Tady být nemohl. Vyvolávač učedník. Fakt, že jo? Oni ho zabili. No tak nic, no tak ho zabili. Doufám, že to ten příběh nějak neovlivní. Já jsem si tady čistě jenom přišel pro ty knihy a jestli ho zabili nebo ho nezabili, to je mi teďka celkem jedno. Stejně mě tak nějak ani moc nepomáhal. Kurík, ne, žádný kouzlení. Počkat, tady to jakože nikam nevede. Dračí jazyk. Vyvolení vlci. Úplně snadno jdou zabít. Kámen duší, potrhaná kniha. Jak zabít trola. Kladivo. Tak, pojď sem. Tak, pěkně. Vy u sebe stejně nic nemáte. Ty dveře jsou zatraseny z druhé strany, no výborně. Jo, a tady už to bude, to si pamatuju. Ne, nebo nebude? Ne, nebude. Tak tady to ještě není. Tak. Hele, ještě lek tvar a měšec. Tak. Tohle to jsme si prošli a tady už by to... Ne, tady to ještě furt není. A to mě neříkejte, jak je to ještě daleko. Au, mě to tak strašně štve tady ty blbý potvory ohnivý. Výborně, takže další novíc z kolen. Jsem zebral nějaký klíč, ani nevím od čeho. Tak. Otevří dveře, je tady ještě něco. Tady bych ani... O, truhla. Tak. Ale jenom malý kámen duší. Takže to stejně... To stejně za nic nestálo. Tak. Jo, dohá je automaticky ukládání. Už jsem se lekl. Aha. How nice to meet you. No. Do you have a so you're just you come here. Kill my assistants. I'm afraid I'll allow you the opportunity to. Are you it? Well then you won't be leaving here at all. Pěkně. Kurní, kde je ta blbá volající? Už jsem mu skoro měl. Kde je? Tady je. Pojď sem, zabiju tě. Tak.
tohle to si vezmu. Tohle to taky samozřejmě. No tohle to taky. Tak, vrať knihy, OK. Potřebuješ klíč, klíč máme. Klíč máme ke všemu. Tak. Počkat, ty tady něco ne. Tak. Výborně. Mara je bohyně lásky a soucitu. Její chrám stojí v Riftenu. Ano. A v tom chrámu se můžeme také oženit. Pokud budeme ovšem chtít. Tak. Kam pak se vydáme? Vydáme se tedy vrátit ty knihy dole do Hradské univerzity, což je tady nahoře. A tam bychom už to mohli ukončit. Protože v tomhletom díle jsme zase toho udělali dost, bych řekl. Tak. Sál elementů, nebo jak se to jmenuje ten sál. Tak a jak můžete vidět, tak tohle to magnovo oko je tady. Tak a my jdeme tedy odevzdat ty knihy. Tak. Tady jsou ty chybějící knihy. Tak. Nový úkol, nejlepší úmysly. Promluv si Stolfdirem. Jo. OK. Tak. Urak vypradil, že za tebou mám jít, no. Mám jistou knihu za nou za Vánoc. Tak. Jo. Velice zajímavý. Eliad, Dwemer, Daedric, not even Falmer. None of them are a match. Quite curious indeed. Now, I'm not sure that you're quite as attuned as I am, given my extensive years of experience, but can you feel that? This marvelous object, it practically radiates magic, and yet it's unlike anything I've felt before. Zase ten tady bude chodit furt. It is urgent that I speak with your associate immediately. This is most inappropriate. We are involved in serious research here. Yes, I have no doubt of its gravity. This, however, is a matter that cannot wait. Well, I'm quite sure I've never been interrupted like this before. The audacity. I suppose we'll continue this. No, jistě, přesně tak. When we can avoid interruptions. I need you to come with me. Co je zase kam? Really? I'd like to know. More important. So we're going to go have a little chat with him and find out exactly what it is he wants. Kam mám zase jít? No tak jistě, potřebuju s tebou rychle někam jít a přitom jdeš úplně tak pomaličku, že jo? Kam bychom spěchali, co? Now, you are going to speak to this monk and find out why he is here. And then he will be removed from college grounds. A proč? I have many important things on my mind. S jakým mnichem? Promluv si s Kuárniem nebo co? Tak.
Jsem teda zvědavej. Co po mně chceš? The situation here at your college is of dire. I believe it is due to the very the energy company. The longer it remains here, the more dangerous the situation becomes. Když je to tak nebezpečné. You must understand my presence here. I'm all too aware. Nevertheless, my order will not act directly. You must take. I presume you. The Thalmor Sea. I assure you that we mean you no harm. As you may have learned, the world is not. Indeed, many in the order believe it has already. Unfortunately. I fear his perception may be more coherent than ours. He was once a student here at the college. I am sorry, now it is within you to succeed. Never forget that. Tak. Nejdivěšce z Dunlainu. OK, takže tohleto to si... Hope we didn't offend him somehow. Beyond asking, he never said. Nevíš nic, co víš. Please, don't allow him to continue to discuss. Okay. Dobrý. Tak, takže já bych se tady s vámi chtěl rozloučit. Teď to ukončíme. Mějte se krásně a nazdar.